It's all about humanity. About humanity. Ty vole, vyjem. To je dobrý psycho už, ty vole. A na červenou, vole. Tak to jo, ty vole. Ale tak třeba to za to stálo, ty vole. Joj! Černá kočka přes cestu. Nevěstí nic dobrýho.
prostě jezděj, vole. Ty vole, no, jo, on souve a jezděte mu tam, to fakt dává smysl, vole. No, pěkně jsi tady pocuchal značky. Vylomil jednu, tuhle zmačkal, krásný.